Dobré ráno. Je tu někdo? Super, super. Můžu vás poprosit, že byste se postavili, že byste se pomodlili na začátek? Tu nejsem sama. Nebeský králi, já ti děkuji za dnešní den a děkuji ti, že k nám budeš promluvat a že nám budeš ukazovat konkrétní věci, které máš, aby jsme si mohli odníst dnešního slova. Prosím tě, aby si k nám promlouval o štědrosti, aby si k nám promlouval o štědrosti, která je tak hluboká, tak ryzí, tak opravdová, že přesáhne náš život, že přesáhne jenom to, co jsme my. Já se modlím, aby si vzal to slovo, který dneska budeš skrze mě mluvit a aby to mohl každému jednotlivému člověku dát do srdce tak, jak ho potřebuje slyšet, aby mu ho mohl vložit do srdce, aby tam mohl zakořenit a růst. Já ti předávám celou dnešní neděli a modlím se, aby jsi tady mohl pohybovat, aby jsi tady mohl procházet, aby jsi tady mohl být Bohem. Amen. Já jsem si vybrala téma štědrosti a štědrosti, která vydrží a zůstane pro další generace. A chci se s váma podělit o jeden příběh, který je v Genesis 24. kapitole. A je to jeden z nejkrásnějších příběhů lásky, víry, důvěry, ale i štědrosti. Věřím, že štědrost je jedna taková charakteristika, kterou Duch Svatý hledá v našich životech. Je to něco, co se snaží vybudovat v našich životech. A často, když přemýšlím nad štědrostí, nebo když jsem teď přemýšlela nad štědrostí, tak jsem si říkala, co to znamená štědrost? Jak si to nějak, jakoby, jak to uchopit? A Davidová rodina pochází ze Slezska. Tam, když přijedete, tak tam poznáte, co je štědrost. Tam vás hostěj a hostěj a hostěj a odjíždíte a ještě vám prostě naloží auto věcí a vnímáte prostě to srdce, ty štědrosti, který je úplně překrásný a úplně vás jakoby skoro dojímá. A je zajímavý, že když jsem uchopila to téma, tak jsem si říkala, štědrost je něco, co není jenom pro nás, je to něco, co je i pro další generace, něco, co přesahuje náš časový úsek a je to něco, co jakoby má dosah na lidi, kteří přijdou po nás, na generace, kteří přijdou po nás. A je to skoro až jako nezvyk, je to skoro až jakoby zvláštní říct o tom, že když dáváme, štědrost je určitým způsobem to, že dáváme ze sebe, dáváme svůj čas, dáváme svůj energii, dáváme svoje talenty, peníze, tak si říkáme, jak je to možné, že když jsme štědří a když dáváme, jak to může mít vliv na další generace? Teď je to úplně jakoby opak dnešního smýšlení. Jo, všichni naopak chtějí a říkají si, jo, pro další generace chci vybudovat tohle a tohle, prostě chci, aby ty děcka mohly chodit do dobrých škol, tak chci prostě něco naakumulovat, chci něco jakoby naopak jakoby dát, jakoby, jo, dát naakumulovat. A štědrost je přesný opak. Štědrost je přesně to, že neakumulujete, ale že dáváte ven, že dáváte mimo sebe. A chtěla bych, aby jsme se podívali na překrásný příběh štědrosti. Přichází k nám překrásná tmavovlasá žena a začíná nám vyprávět svůj dechberoucí příběh. Na tom večeru, když jsem šla nabrat vodu ke studni, mi nepřišlo nic zvláštního. Byl to večer jako každý jiný. Vítr se jemně převoloval po vyprahlé půdě. Dnešní den byl dalším horkým a suchým dnem. Vše bylo vyprahlé. Stála jsem v řadě, čekala jsem na studni a povídala jsem si s kamarádkami. Smáli jsme se a čekali jsme. Řada byla nějaká dlouhá. Asi všichni potřebovali nabrat zásoby na další den. Ale byla jsem ráda, že mám chvíli klid. Když se na mě konečně dostala řada, nabrala jsem do svého malého vědra. Nabrala jsem, co to jen šlo, co to jen dalo. Vědro jsem si opatrně položila na rameno a vydala jsem se cestou k domů. Zamávala jsem svým kamarádkám a šla jsem. Když jsem se rozhlížela cestou, přistoupil ke mně cizinec. Postarší muž a laskavě mě požádal, abych mu dala napít. Bylo zjevné, že je služebník. Služebník, o kterého se pán dobře stará. Byl celý od prachu, jako kdyby měl za sebou dlouhou a náročnou cestu. Bez váhání jsem mu dala vědro, aby se napil. S radostí se na mě podíval, vzal ho do obou rukou a dlouze pil. V
té chvíli čekání jsem si všimla jeho velbloudů. Když jsem viděla, jak on byl žíznivý, říkala jsem si, jak i jeho velbloudi musí být žíznivý po dlouhé a náročné cestě. A nabídla jsem mu, že jim dám také napít. Ta žena mě chytne za rukáv a říká, vůbec jsem netušila, že takový malý skutek štědrosti převrátí můj život na ruby. Vůbec jsem nevěděla, že taková drobnost byla boží odpovědí na něčí modlitbu. A že jsem se tak stala součástí plánu svrchovaného Boha. Jen jsem udělala, co jsem cítila, že mám udělat. A hrdinka tady toho příběhu, tady toho krátkého úvodu je Rebeka. A celý ten příběh se nachází v Genesis 24. kapitole. Je to překrásný, romantický, dojemný příběh. Určitě si ho přečtěte, jestli ho neznáte. A Rebeka vůbec netušila, že tím, že dala někomu napít, tím, že se o někoho postarala, takže se postarala o Eliezera. A Eliezer byl jeden z hlavních služebníků v domě Abrahama. Abraham byl jeden z nejbohatších lidí, který žili. Měl obrovské množství stát a zlata a stříbra a služebníků. A ten příběh je zasazen do momentu, kdy Abrahamovi zemřela manželka. Zemřela mu manželka Sára a Abraham i jeho syn Izák se velmi trápili. A Abraham se podíval na svého služebníka, který sloužil roky v jeho domě a říká, Eliezeri, potřebuji, aby si šel a našel manželku pro mýho syna Izáka. A Izák, tím, že byl synem Abrahama, tím, že byl synem člověka, který byl jeden z nejbohatších lidí, a nejenom to, ale na Abrahamu bylo obrovský požehnání, tak logicky Izák byl jeden z nejžádanějších mládenců. Byl to nesmírně bohatý člověk, byl to člověk, na kterém bylo boží požehnání, bylo na něm zaslíbení a Bůh říkal, nesmírně ti požehnám, nesmírně požehnám té símě, jako hvězdy na nebi a jako písek na břehu moře. Tvé símě ovládne brány svých nepřátel a ve tvém semeni dojdou požehnání všechny národy, protože jsi uposlechl můj hlas. V podstatě kdokoliv, koho Eliezer našel, kdokoliv, kdo se stane tou ženou, která se má stát manželkou Izáka, tak bude nesmírně požehnaná. V Genesis se píše, že budeš požehnaný jako hvězdy na nebi. Rozmnožím tvé símě jako písek na břehu moře. A z toho síměte a z toho rodu Izáka a z toho, že se k němu Rebeka přivdala, tak vznikly kmeny, které potom tvoří Izrael. Jo? A Eliezer hledá pro tady toho člověka manželku, hledá pro Izáka nevěstu. A Eliezer je do určitý míry takovým krásným obrazem i Ducha Svatého. Podobně jako Eliezer, tak i Duch Svatý hledá manželku, hledá nevěstu pro jednoho z nejžádanějších mládenců, který vůbec žije. A je zřejmý z toho příběhu a z toho, jakým způsobem je ten příběh zachycen v Genesis, že Eliezer byl poměrně rozpačitý z tady toho úkolu. Abraham ho dokonce donutil, aby mu přísahal, že půjde do země jeho předků a že tam najde manželku pro svého syna. A Eliezer, když to slyšel, říkal, budu muset jít prostě v obrovskou cestu přes poušť a tam budu hledat nějakou dívku pro tvýho syna. A on říká, ale co když ta holka se mnou nebude chtít jít zpátky? Co mám udělat? Je zřejmý, že on měl spoustu dotazů a nebyl si vůbec jistý tím úkolem. On měl na starosti prostě najít manželku pro nejbohatšího syna, nejbohatšího člověka, nejvíc požehnaného člověka. A je vidět, že on to bere s naprostou vážností a uvědomuje si to, že má obrovský úkol, který je mnohem větší než on sám, je mnohem větší než který nejspíš dostal do té doby. A on říká, já jsem věrný služebník a já jsem svého pána nikdy nesklamal a já ho nechci zklamat ani teďkon. A dá mu tu přísahu a říká, jo, já půjdu a najdu tu ženu. A jde přes tu poušť, přichází do země předku Abrahama a není si vůbec jistý. A teďkon to na něj muselo spadnout a říká, já už jsem tady a já nemám žádný plán. Já vůbec netuším, jak tu ženu najít. Jakým způsobem jako mám zjistit, která je ta správná, která je ta vyvolená pro Izáka. Jak to mám zjistit? A on si není jistý a dává před Boha rouno. A říká, já jsem viděl, jak Bůh Abrahama odpověděl Abrahamovi, jak vyslyšel jeho modlitby. On říká, já jsem viděl, že on je věrný Bůh. Já jsem to viděl mnohokrát.
A já potřebuji, aby i teď byl věrný Bůh i v té mý situaci a říká, dávám tady rouno. A těsně předtím, než Rebeka ten večer dorazila ke studni, tak se Eliezer modlí a říká, Hospodine, Bože mého pána Abrahama, prosím, dopřej mi dnes to setkání a prokaž mému pánu Abrahamovi své milosrdenství. Hle, stojím u vodního pramene a dcery zdejších měšťanů vycházejí pro vodu. Když jedné z těch dívek řeknu, nahni prosím svůj džbán, abych se napil, a ona odpoví, jen se napij, já zatím napojím tvé velbloudy. Pak ať je to ta, kterou si určil pro svého služebníka Izáka. Tak to poznám, že jsi mému pánovi prokázal milosrdenství. Co hledá Eliezer? Dává nějaký rouno před Boha a co hledá? Potřebuje najít konkrétní nevěstu vyvolenou pro Izáka a obrací se k nebesům a říká, tohle je úkol nade mě, já potřebuji nějaký znamení, že to je ta správná žena. Dává rouno a říká, chci, aby mi dala napít. Poměrně jako těžko uchopitelný koncept pro nás, pro středoevropany, ale ten důvod, proč on chtěl, aby mu dala napít, bylo, že on cestoval dlouhou cestu přes poušť. Dlouhou cestu přes poušť a došly mu, předpokládám, všechny zásoby. Ale bylo to i určitý nepsané pravidlo pohostinství, že na Blízkém východě, kdokoliv, kdo cestoval, kdokoliv, kdo přicházel jako cizinec, tak byl pohoštěn. Dostal najíst, dostal napít, mohl někde přespat a byla to do určitý míry otázka života a smrti, jestli se o toho cizince postarali. A Eliezer říká, já chci, aby se o mě postarali, což je v podstatě samozřejmost. Ale já nechci, aby se postarali jenom o mě, já chci, aby se postarali i o moje zvířata. A Eliezer, protože šel z bohaté rodiny, šel od Abrahama, tak nešel sám, ale šel s dalšíma lidma a šel minimálně s 10 velbloudama. On říká, já chci, aby se někdo postaral o mě a aby se někdo postaral o těch 10 velbloudů, který jdou se mnou. A chci, aby je napojil. A málo kdo asi přemýšlel nad tím, kolik toho velbloud vypije. Já jsem nad tím taky nepřemýšlela do té doby, než jsem se začala připravovat to kázání. Jenom si pamatuju vtipný momenty na Slovensku, kdy říkali, jsou směrný jako ťava. Říkám, no asi to má nějakou spojitost. Ale velbloud, žíznivý velbloud, což tyhle velbloudi dost pravděpodobně byly po té několikadenní cestě nebo týdenní cestě pouští. Oni museli být nejspíš úplně na nule. A ty hrby, které mají, v kterých se kupí a hromadí voda, tak nejspíš jako opadaly. A potřebovali prostě zpátky nabrat vodu. A žíznivý velbloud vypije až 120 litrů vody. Zase uchopit to, kolik litrů vody. Jo? Do vany se vejde 100 litrů vody. Jo? A Rebeka má napojit ne jednoho, ne dva, ale 10 tady těch žíznivých, smradlavých velbloudů. Já si myslím, že Eliezer jako to měl dobře spočítaný a věděl, že pokud někdo bude ochotný tady to podstoupit, tak to bude žena, která bude hodná si vzít Izáka. A když jsem nad tím přemýšlela, tak 10 velbloudů po 120 litrech, já si to zjednoduším, jo, asi nejspíš nějaký 10-litrový kbelík, jo. Tam je, v Bibli se píše, že ona chodila ke studni. Tam není nějaká hadice, prostě nějaký kohoutky, že by je otevřela a oni se mohli napít. Ona musela fyzicky tu vodu vytáhat ze studně. Musela vytáhat 120 litrů pro každého jednotlivého velblouda. To znamená, že při těch 10 litrech musela jít minimálně 12krát. Nahoru dolů pro každého velblouda. Jo, ta nádherná žena, která přišla ke studni, v Genesis se píše, že to byla krásná žena. Ta krásná žena po těch jako prvních 12 vyzvednutích ještě furt byla krásná, ale už se jí prostě jako vyrojil pot. Po tom druhém velbloudově, myslím, že se jí úplně rozlámaly nehty, po třetím velbloudově byla úplně rozcuchaná, po čtvrtém, po pátém už nevím, prostě silonky roztrhaný, asi byla úplně na padrť. Jo, a Eliezer tam na ní kouká a ona tam jede jednoho velblouda za druhým. 10 velbloudů. 120krát musela jít pro tu vodu. A myslím si, že jí to muselo trvat tak dobrý 3-4 hodiny. Jo? Něco, co my přečteme, tak jako jo, napojila člověka, napojila velbloudy a proč si ji teda vybral? Jo?
proč si ji vybral, protože měla úplně jinou morálku, úplně jiný etický kodex. Ona byla ochotná jít úplně o úroveň jinam. Napojit cizince bylo něco, co bylo běžný, bylo to očekávaný, bylo to úplně normální, ale strávit 3 až 4 hodiny tvrdý práce tím, že napájíte prostě smradlavý, upocený zvířata, to není žádná krásná práce, to je pěkná dřina. A to je přesně to, co Eliezer hledal. Hledal ženu, která řekne, já udělám mnohem víc, než je průměr. Já udělám mnohem víc, než se ode mě očekává. Já půjdu tu druhou míli. A co se mohlo zdát jako nějaký malý úkol, nějaký malý gesto, byla opravdu obrovská dřina. Dřina, která jí zabrala půl dne. A Rebeka je nádherným příkladem toho, co to znamená jít druhou míli, co to znamená být štědrý v dávání, co to znamená být ochoten udělat víc, než se očekává. A celý koncept a princip těch mílí pochází z Perské říše a byl vynalezen Kýrosem Velikým, který potřeboval nějakým způsobem ustanovit poštu a vymyslel v podstatě poštovní systém a vymyslel ho tak, že kdokoliv, kdo byl v součástí toho poštovního systému, tak mohl kohokoliv poprosit, aby mu nesl tu poštu a ty dokumenty 1 míli. A Římská říše si tady ten koncept potom převzala a řekla, jo, my prostě máme spoustu vojáků, ovládáme obrovský území a potřebujeme stejně jako s roznosem pošty pomoc i s roznosem munice, s roznosem zbraní. Takže Židé, kteří byli pod nadvládou Římanů, tak byli prostě nuceni, aby nesli tady to těžký břímě, aby nesli tady tu munici a tady ty zbraně. A prostě bylo jasný pravidlo, neseš to 1 míli, po ty 1 míli to schodíš a utečeš, prostě jdeš zase tu míli zpátky domů nebo zpátky tam, kde tě nabrali. To bylo prostě něco, co bylo zvykem. A v tady té atmosféře a v tady tom chápání toho, jakým způsobem tato míle fungovala, přichází za Ježíšem jeden člověk a říká mu, Ježíši, ty jsi tak moudrý a ty jsi tak svrchovaný a já mám na tebe dotaz. Když za mnou přijde zase římský voják a z té pozice, z té moci a z té pozice prostě toho, že nás utlačilo, že nás týraj, mi řekne, jdi a vezmi moji munici, vezmi moje zbraně a nesi 1 míli. Co mu mám příště odvětit, když přijde? Co mu mám říct? Jak se mám zachovat? Jak mám zareagovat? Co asi očekával, že mu Ježíš řekne? Já předpokládám, že mu tu otázku nedal, protože říkal, budu tady nosit zbraně. On určitě čekal, že Ježíš mu řekne, ne, vykašli se na to prostě, přečti mu starý zákon, tohle a tohle, prostě asi z toho vyvázaný. A Ježíš si to dost dobře uvědomoval a přesně věděl, že Židé čekají na Mesiáše, na někoho, kdo z nich tady to těžký břemeno, který nebylo jenom fyzicky těžký, ale bylo to i prostě útlak, bylo to oprese, tak čekali, že prostě přijde Mesiáš, který tady to z nich sebere. A Ježíš v tady té situaci mu říká, příště, až za tebou přijde voják a obrátí se na tebe s prosbou, abys mu nesl ty zbraně, abys mu nesl tu munici, tak je nes celou tu 1 míli. Nes je až do konce, bez jakéhokoliv reptání. A až skončíš, až ta první míle skončí, tak se podívej tomu vojákovi do očí a zeptej se ho. Pane, mohl bych ty zbraně a tuhle těžkou váhu nést ještě 2 míli? To byl naprostý nezvyk, to bylo úplně neslyšený. Tam bylo jasný, že prostě po první míli jako farizeové prostě to můžete odhodit, utíct prostě, přesně jste to měli odkrokovaný, kolik je to kroku a běželi jste zpátky, míle je asi 1,5 kilometru, takže vy jste to nesli 1,5 kilometru, pak jste se vraceli domů, takže jste prostě ten den naběhali o 3 kilometry víc, aniž by se vám chtělo, plus jste měli těžkou 40+ kilovou bagáž na zádech. A Ježíš říká, ne, já chci, abyste šli ještě tu 2. míli. Bez reptání, abyste byli ochotní jít tu 2. míli. To znamenalo nějakých 6 kilometrů navíc ten den prostě naběhali s municí, s těžkým bagážem. A proč? Proč je to tak důležitý? Já věřím, že ta 2. míle je něco, co obrušuje náš charakter. Je to něco, co děláme navíc, je to něco, co děláme, aniž bychom museli. A je to chvíle, kdy Duch Svatý prostě může prořezávat ty stromy, může prostě vyhazovat ten plevel. A Rebeka vůbec netušila, že se postarala o Eliezera, nevěděla, že se postarala o služebníka, který měl obrovský úkol, který měl úkol najít nevěstu a pro Izáka měl úkol najít
někoho vzácného. A vůbec netušila, že ty velbloudi, kterým dávala tolik vody, který napájela, takže měly na sobě sedla. A v těch sedlech bylo spousty zlata, drahýho kamení. Ona to prostě dělala jako svůj styl, byl to její životní styl, styl dávání, životní styl štědrosti. A myslím si, že i dneska je Rebeka obrovským příkladem. Určitě pro mě je to příklad toho, že nikdo na ní nekoukal, když ona to dělala. Ona neměla jednoduchou práci, neměla práci, která byla někde v paláci, prostě navoněná parfémama. Ona byla prostě v poušti, nejspíš v obrovském vedru. A dělala něco, co se od ní vůbec nečekalo. A myslím si, že pokud si chceme z Rebeky vzít nějaký příklad a chceme se jí nechat nějak inspirovat, tak si můžeme vzít pár bodů na paměti. A jeden z nich je, že nemůžeme být štědrý a zákoničtí. Nemůžeme prostě být ochotní dávat a určitým způsobem si jako hlídat, kolik dáváme. A když se podíváte na úspěšní sportovce, tak úspěšní sportovci jsou ochotní prostě mnohem víc a udělat mnohem víc, než se od nich očekává. Jim nestačí prostě nějaký dvouhodinový trénink ráno. Oni mají prostě několika fázový tréninky. Dělají mnohem více, než se od nich očekává. A to stejný, když se podíváte na úspěšní podnikatele. Oni nepřijdou a prostě nečekají, až bude za 5:05, aby si už zabalili věci a utekli. Oni čekají na to a dělají mnohem víc, než si od nich očekává. Já jsem to viděla v práci, když jsem vedla mladý studenty, tak na některých bylo úplně zjevný, že tady ty studenti prostě půjdou do rolí manažerů a do vyšších rolí, protože oni byli ochotní pracovat a udělat mnohem víc. Vždycky za mnou chodili a říkali, co ještě můžu dělat, co ještě můžu dělat. Až to bylo skoro jako moc, já už jsem musela vymýšlet nějakou práci, ale bylo vidět, že oni prostě chtěli udělat mnohem víc, než si od nich očekávalo. A to je ten princip štědrosti. Ve chvíli, kdy chceme být nějak zákonniští a říkat, ne, prostě jako farizeové byli, že měli prostě stovky pravidel, kolik prostě kroků můžeš ujít na sabat a kolik můžeš udělat tady toho, tak ztratíš toho druha štědrosti, ztratíš tu svobodu v tom dávání. Další věc, kterou si myslím, že se můžeme naučit od Rebeky, je, že nemůžeme jít druhou míli a nemůžeme udělat víc, než se od nás očekává, dokud neujdeme tu první míli. Dokud neujdeme ten základ, dokud neuděláme ten standard. Nemůžeš se dostat někam dál, dokud prostě neuděláš ten základ. Rebeka prostě nemohla napojit velbloudy, dokud nenapojila toho cizince. Kdyby prostě okolo něj proběhla, nebo se mu schovávala, nebo prostě by ho ignorovala, tak by vůbec neměla tu šanci jít tu druhou míli, neměla by tu možnost napojit ty velbloudy a neměla by tu možnost stát se součástí vyslyšený modlitby. A věřím tomu, že další věc, kterou se můžeme od Rebeky naučit, je, že mnohonásobný požehnání je výsledkem mnohonásobný práce. Je to výsledkem mnohem většího úsilí, než dáváme. Když jsme štědří v tom mále, který dáváme, tak přichází úplně nová úroveň požehnání. Ježíš nám v Markovi říká, jakou měrou měříte, takovou bude naměřeno vám a ještě vám bude přidáno. Rebeka dala mnohem víc, než se očekávalo a byla ještě mnohem víc požehnaná, než si vůbec kdy dovedla představit. Ona se stala de facto linií Ježíše, ona se stala nějakou prababičkou prostě mesiáše. Ona se stala součástí toho rodokmenu a měla požehnání a ta její štědrost měla prostě dopad na to, že byla součástí něčeho mnohem většího, než si dovedla představit. A nejenom to, prostě to požehnání na ní pršelo jako déšť i v tu chvíli, kdy ona šla tu druhou míli. Se píše, že Eliezer přivezl spoustu darů, že obdaroval jí, dal jí nové roucho, dal jí nádherné šaty, dal jí nádherné šperky a nejenom jí, ale to požehnání proudilo na všechny okolo ní. Ty dary a ty šperky dostali i její bratr, dostal to i její otec, její mamka, všichni okolo ní byli požehnaní. A věřím tomu, že když my dáváme štědře, tak to bude mít vliv na další generace. Já si myslím, že si můžeme podívat i
do Bible, prostě na lidi, kteří byli ochotní dávat štědře, na lidi, kteří byli ochotní udělat mnohem víc. Já si nedovedu představit, jaký by byl svět, kdyby Noé řekl, že nebude stavět lodi, že to je prostě něco, co zabere moc času na za a prostě nevěděl vůbec, k čemu loď, že jo, když nepršelo, říkal, proč já bych měl stavět lodě. To samý Mojžíš, kdyby řekl, hele, já jsem splnil svůj úkol, bylo to mnohem víc, já jsem vyvedl židy z Egypta, proč bych měl ještě rozdělovat nějaký moře? Proč bych tady měl něco ještě navíc dělat? Jaký by byl svět, kdyby David řekl, já jsem zabil medvěda, já jsem zabil lva, ale na Goliáše to už jako... To už ne, to už stačilo prostě, já už jsem si oddělal to svoje. A jaký by byl svět, kdyby přišel anděl za Marii a řekl jí, já chci, aby si prostě měla dítě z Ducha Svatého, a ona řekla, hele, na těhotenství teď nemám čas, jako záhnej se vdaná, za B se mi to vůbec nehodí. A za C, jako proč prostě, jo. Jako ta štědrost a ta ochota udělat něco, co je mnohem víc, než my sami jsme schopni si představit, Je něco, co věřím, že Duch Svatý chce vybudovat v nás. A už to v nás buduje a já to vidím i tady v naší církvi, když se podíváte, prostě, tak Stašek by stejně tak mohl říct, jako já už jsem založil sbor v Chomutově a proč bych měl ještě zakládat nějaký sbor v Praze? To samý Dobroslav s Alicí by si mohl řekli, v Jihlavě to je skvělý, jako do Prahy, prostě k čemu? Jo, to samý Dan prostě by si mohl říct, proč bych měl stávat v 6 ráno, abych tady byl prostě nabrzo a tahal tady kabely. Chápete to, že ta štědrost a to dávání je nějaký princip, který můžeme začít aplikovat teďkon prostě v jednoduchých věcech. A věřím tomu, že to je nějaký styl dávání, který po nás Bůh očekává, který nám dává na srdce a z kterého si můžeme vzít obrovský příklad. A já bych chtěla zakončit modlitbou a požehnat vám, jestli můžeme zase stoupnout a jestli může Ondra s kapelou přijít. Nebeský králi, já ti děkuji za tvoji milost, já ti děkuji za to, že ty nás učíš o štědrosti, že nás učíš o tom, jak můžeme být štědří jako Rebeka, jak můžeme volat k nebesům jako Eliezer, když si nejsme jistí. Králi, já ti děkuji, že tvoje štědrost je něco, co žije mnohem víc, co přežije nás, co přežije náš krátký život, co bude žít na další a další generace. A já žehnám všem lidem dneska a modlím se, aby až přijde další možnost, kdy můžeme jít tu první míli, aby jsme tu první míli uchopili s radostí a aby jsme se tázali, aby jsme hledali, co můžeme udělat jako tu druhou míli. Aby jsme se dívali okolo sebe jako Rebeka, aby jsme byli ochotní udělat práci, která není úplně jednoduchá, práci, která možná není vůbec voněvá a hezká, ale aby jsme byli ochotní udělat a udělat ji s radostí a udělat ji štědře. Amen.